Dobré ráno při pátku, který je zvláštní v tom, že jak já, tak Míša jsme měli jít oba dva do práce, ale díky tomu, že přiletěla pouze Emma, nemusíme. Totální shutdown. Všechno je zavřené, nikdo nikam nejezdí. Já vidím na cestu a nejsou tam ani jedny koleje od žádného auta. Náš balkon je úplně, ale úplně zasypaný. Takže se budeme celý den válet doma. Když je člověk takhle schovaný pod stromama, tak je to fakt hrozně hezký. Dneska je pátek a já myslím, že 9. března včera byl Mezinárodní den žen, takže doufám, že jste ho hezky oslavili, doufám, že jste dostali v práci aspoň kytičku nebo jako moje kamarádka lentilky. Mám toho dneska hodně v plánu, takže bez dlouhého okecávání jdeme na to a první snídaně. Jsem po snídani a nejdůležitější, co dneska potřebuji udělat, je uklidit celý byt, protože jsem za poslední týden nezvládla udělat vůbec nic, byla jsem nemocná, nevím, jestli to byla otrava jídlem nebo prostě jenom nějaká střední chřipka, ale 2 dny jsem se nehla z postele, potom jsem zase musela do práce, kde jsem byla každý den až do večera a kvůli těm střevním problémům jsem se prostě necítila úplně nejlíp. Takže podle toho ten byt taky vypadá a musím říct, že se necítím pořád úplně 100%, ale jsem si jistá tím, že když to tady dám celé do pořádku, tak to rozhodně pomůže mojí mysli, protože já nevím jak vy, ale u mě to funguje tak, že když mám okolo sebe prostě pěkné prostředí a hezky uklizeno, tak se hned cítím líp, takže jdeme na to. Thank you.
že jsem úplně zapomněla, že bych si měla taky udělat oběd a už jsou 3 hodiny, takže se jdu ještě rychle najíst a potom půjdu dodělat. Tak jo, rychle oběd mám za sebou a teď je na čase pověsit prádlo a sundat to, co už visí. Byteček je konečně krásný, čistý, voňový. Ne, že by to tady předtím smrdělo, ale víte, jak to myslím. A jsem teda úplně vyřízená. To jsem měla jít ještě do obchodu a vařit, takže nevím, no. Ale začalo tam pršet, takže s tím obchodem to tak jako úplně nevidím, no. Tak nakonec jsem skočila do obchodku jenom tady u nás, protože jsem líná v tom dešti jít do auta někam jet. A tady dole stejně většinou mývají to, co chci, i když teda tentokrát to neměli. Oni tam mají takovou tu polskou sekci, kde se prodávají polské potraviny, takže je tam spousta klobás a takových věcí, které Irové normálně prostě nejí a Polákům to chybí. A do té sekce já jsem šla s tím, že tam opravdu koupím klobásku k tomu, abych Míšovi udělala burskuláš, o kterém včera mluvil, že by na něj měl chuť. No ale prostě tam tentokrát z nějakého důvodu vůbec nic neměli. Tak jsem tam vzala španělské chorizo, takže to bude trošičku víc pálivé, ale tak doufáme, že mu to nebude vadit, no. A taky jsem se tam procházela v té sladké sekci a zase jsem tam objevila, že prodávají české produkty, měli tam kávenky, Milu a tuším horálky. Mila teda byla totálně vybrakovaná, což mi vůbec nepřekvapuje. A hlavně jsem, nebo hlavně, našla jsem tam bezlepkovou čokoládu, která neobsahuje žádný cukr a měla by mít víc příchutí oříšku, jak jsem sama zvědavá, jaká bude. Tady se mi vaří kulášek, u toho se dívám na Gossip Girl, protože prý mají sundávat z Netflixu, tak si to chci užít, dokud tam je. A jdu ochutnat tu čokoládu. Pro normální.